Strana 50, cvičení 4, máte tady napsáno vypočítejte, no a vy se do toho za chvíli pustíte samostatně, no a ono se to dá počítat skoro z paměti. Ne, tak koukejte. 65 tisíc děleno 5, 6 děleno 5 je rovná se 1, tady mě bude 1 do 6, 15, 3 a dám tomu 3 nuly Z paměti. 24 tisíc děleno 200. Tady mám dvě nuly, tady dám takhle dvě nuly, dvě to je jedna, čtyři to jsou dvě nula, k tomu 120. 840 tisíc děleno 70, takže uberu nulu, 84 děleno 7, takže to máme jako 70 a 14, tak to je 12 a tady vidím 3 nuly, 12 000. Jde to, jo? Jenom si vzpomeňte, jak se to tady dělá s těma nulama a dokážete něco vypočítat taky z paměti. Přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, já jsem si tady mezi tím smazal ty malůvky, no a vy jste to všechno vypočítali, takže já porovnávám to svoje a už v B hlásím výsledky 1900, 1700, 1200, C -čko 150, 1212, 000, D -čko 1400, 190 a poslední 110 000 že jste trošku pozapomněli, no tak to si musíte najít nějaké to video, kde, které je zaměřeno na to počítání, čili dělení a jsou tam nějaké ty nuly.